Teď jsem ti říkal, že jdu s klukama na výlet. Nic, žádná technika, ale jenom my. Instinkt, příroda. Napiš mi na Viber, jak jste dojeli. Bambus, to je taková legenda. No já přece nejsem žádný patolík. Marie. Ty kráso. Jo, tak tady mají hodně dobrý větrníky. Nahoru, kolem lundáku. Karle, kde jsme? Ježišmarja, můžete mě nechat aspoň vysrát? No, to zní úplně lákavě. Co je? Tak co? Mně si chce na malou. Já to díky erekci ještě nějakou chvilku vydržím. Nikdy nevíš, koho potkáš. Můžeš aspoň na kole nechat ten telefon. Koho bych tam s fotrama s tak mohl potkat. Byste se třeba mohli trochu... Přichází závěrečná fáze operace a nebude jednoduchá, zvládneš to? Dělám si prdel. Já když jsem naposledy sportoval babi, tak se nám narodila Amálka.